Máš možná ty to baterku a pak ti bude malá manželka a ty věci. Počkej, jestli mám tady hodit parakotol. Počkej, já se musím do něj dostat nejdřív, jo? Jo. Kolik tady jsi říkal vůbec? 22 něco. A se podíváme. Jo, to je za hodinu, ty vole. No, já ti říkal, ty křídok asi dám. Kde mám hodit ten kotol, Tome? Tady na tyhletý... Já nevím, kolik to jde vůbec. Počkej, podrž to, já to natáčím. Asi to. Já to nepotřebuju. Jo, takhle. Mě pokračovat a je to, ne? Tím nahoře, jo? No, A ty už to smáč? No, já to smáč. Tak já dám zase pauzu, jo? Ja, ich verstehe, ja? Nějaký zápas, ale. Nějakou akci. Action!